Hezký den, přátelé, vítejte u další epizody našeho speciálu věnovanému školství. Se mnou je tu dnes Jakub Rakušan ze školy Populo. Kubo, ahoj, vítám tě. Ahoj, Lukáši. A my jsme slíbili, že v dnešní epizodě se budeme věnovat tématu moderních technologií. A já se vrátím do doby nedávné, kdy nás zasáhla celosvětová pandemie covidu. A zajímalo by mě, jak se vlastně toto období, které trvalo bezmála 2 roky, podepsalo na aplikování technologií do nejrůznějších sfér, včetně školství. No upřímně, já jsem doufal, že to bude mít mnohem větší vliv na používání moderních technologií ve školách. A ten prostor tam byl obrovský, jo, škoda, že to školy neuchopily a nechytly tuto příležitost. A my ve škole Populo jsme na to byli nachystaní, my jsme zmáčkli jedno tlačítko a všechny naše lekce mohly být online, byli jsme na to kompletně připraveni a naši žáci mohli pokračovat dál. A toto know-how jsme se snažili během covidu předávat i jiným školám, posílali jsme to všem ředitelům a základních a středních škol v České republice. Dali jsme jim kompletní návody, jakým způsobem by se dalo pracovat s tím, že nainstalují kameru, nepotřebují ani kameru, pouze mobilní telefon daného pedagoga, propojí to se speciálním stativem, kdy ten pedagog je krásně zabírán, je zabíraná i tabule, takže on nemusí vůbec změnit své prostředí a píše na tabuli, vysvětluje látku a zároveň vidí i všechny děti. Což mi přišlo jako úplně perfektní, protože by mohli dál pokračovat v té práci, jak jsou zvyklí. Zásadní bylo nezměnit prostředí pro daného pedagoga, protože když sedí potom za katedrou, má počítač, tak mu se hrozně těžko vysvětluje látka. Není zvyklý psát do nějakého mashboardu, třeba co je v Google, nebo takhle, tak jsme si říkali, že to vyřešíme tímto způsobem. Z toho, co tak vidím, tak školy se tomu opravdu nepřizpůsobily dobře a zároveň se toho dalo využít i v aktuálním stavu. Vemte si například, že dítě je nemocné, tak teďka nezbývá nic jiného, než že danou látku zameška a musí si nějakým způsobem doučit samo, nebo po případě to, že ne ve škole. Proč ta webkamera tam nemůže být pořád a když nějaký žák chybí, tak se to dítě nemůže přihlásit z domu a podívat se na to. Proč nemůže být kamera ve třídě, která snímá pedagoga a ta látka nebo ten daný předmět a ta daná lekce je zaznamenána, já se na ní můžu podívat zpětně, když jsem něco nepochopil, anebo jsem byl unavený, nebo jsem chyběl. Takže toto jsou, myslím, úplně základní věci, které technologie nám dovolují už mnoho let. Je to bezplatné, je to jednoduché. Ta aplikace je velice jednoduchá. Takže to vidím jako velkou škodu, že ten trend nejde tímto směrem a my se tomu bráníme. Nabízí se samozřejmě to, že třeba na vysokých školách a univerzitách už tahle ta praxe je aplikována, čili některé přednášky bývají nahrávány, jsou potom samozřejmě k dispozici studentům, někdy i veřejně právě formou třeba YouTubeových videí a tak dále. Čili předpokládám, že na tento potenciál narážíš i směrem ke základním a středním školám. Přesně tak. Dá se to uchopit v rámci dané školy, kraje nebo celorepublikově. Rámcový vzdělávací program je, nebo osnovy jsou stejné pro všechny školy, pro všechny základní školy v České republice, tak kdybychom vybrali nejlepší matematikáře, ti by dali dohromady celou databázi, videodatabázi svých předmětů, teda svých předmětů, svých lekcí, svých hodin, tak by ani toto nebylo potřeba, protože já se na to můžu podívat zpětně, kdykoliv chci a mám to podané tím nejkvalitnějším možným způsobem. Jo, těch alternativ je spousta, pak se to nahraje na YouTube a je to ku prospěchu určitě všem. Jak se díváš na jiné technologické prvky? Narážím například na virtuální realitu, v poslední době také AI, eventuálně nějaké modely, například formou 3D tisku a tak dále. Něco, co dříve zkrátka nebylo možné, příchodem technologií si tohle to už možná dokážeme představit. My jsme se v minulých dílech bavili o tom, proč nemáme dostatek pracovníků nebo dostatek pedagogů v technických oborech, jako je matematika, fyzika, chemie, IT hlavně. Tak jelikož tam tito lidé nejsou, tak v podstatě aplikace nebo reagování na tyto podněty, na nové technologie, na ChatGPT, na 3D tisk a tak dál, kdy se dostanou do školy?
za 10 let, kdy už to nebude aktuální. Vlastně škola od toho dá ruce pryč, bere to pouze jako hrozbu, způsob, jakým, aby děti nepodváděli, aby s tím nepsali slohovky, aby se tím neulehčovali práci, ale přitom by měli s tím učit pracovat, protože to je jako úplně neskutečný nástroj, který nám může pomoct v mnoha ohledech. Takže kdyby se ukázal pravý potenciál a pravé využití těchto věcí, tak by to určitě pomohlo. Takže pořád dokola je potřeba zaplatit kvalitní lidi, kteří dokážou tyto informace předat, přenastavit některé vyučovací hodiny tak, aby se pružně reagovalo na tyto technologie. A vzpomeneš si, když jsi ještě chodil do školy, jestli jsi jsem tam na nějaký test napsal třeba nějaký tahák, předpokládám, pokud ano, tak to bylo klasicky písemně. Narážím samozřejmě také na ta negativa spojená s moderními technologiemi, kdy se setkáváme u různých zkoušek, například s jakými těmi mikrosluchátky, které si někteří žáci strkají vlastně do ucha, a stejně tak je běžné focení testů, což je věc, která dříve nebyla vídaná. Takže souhlasím s tím, že vlastně každá mince má dvě strany, že určitě jsou tam benefity, ale také třeba tato negativa. Určitě, naprosto s tím souhlasím. My jsme měli takový ty tušky, jak se vytahoval ten papírek z nich. A potom, myslím, že jsme si to klasicky dávali na stehno, takže to je asi úplně stejný princip, když máte sluchátko v uchu. Já myslím, že čím více děti podvádí, čím více snaží obejít ten systém, tak to je, jako teďka mi to připadá jako jediný způsob, jak kdy na to školství reaguje. V případě, že by to nedělali, tak školství by řeklo, OK, tak se tady těma technologiemi ani nebudeme zabývat. Ale to je jak útok hackera. Pouze útok hackera nám dává důvod zlepšit svoje zabezpečení. Takhle. Takže já to vidím v podstatě, čím víc dětí se budou snažit využívat tyto moderní technologie, tak tím školství musí pružněji a rychleji reagovat na tyto hrozby a zároveň to implementovat potom do vzdělávacího systému. Takže já jim fandím. Jaká je efektivita vůbec vzdělávání s pomocí technologií versus té, řekněme, klasické cesty? Nabízí se samozřejmě také přirovnání třeba k e-learningu nebo jiným platformám, které jsou vlastně v rámci internetu. Mm-hmm. Ještě jednou, jak to tam bylo? Ta první věta, pardon? Efektivita. Efektivita. Tak 100% jsme efektivnější. My děláme moderní technologie nebo vznikají jenom z toho důvodu, aby jsme byli efektivnější. Aby jsme pracovali jednodušeji, rychleji, to znamená efektivněji. Když vznikl knihtisk, všichni měli strach, že si lidi už nebudou nikdy nic pamatovat, všechno najdou v knihách. Před 100 lety 97% obyvatelstva pracovalo v zemědělství. My se vždycky přizpůsobíme, ale my si zjednodušujeme život postupně. To znamená, my pracujeme lépe, efektivněji, kvalitněji a jenom díky technologiím. A já myslím, že tu cestu si vždycky najdeme. A díky tomu, že ten čas někde ušetříme, tak ho zase alokujeme na další věci, které nám pomohou zlepšit kvalitu života. Já se také nemůžu nezeptat na kybernetickou bezpečnost, protože samozřejmě, ty jsi konec konců mluvili o těch hackerech, to si myslím, že je téma více než aktuální. Jsou tam třeba i nějaké hrozby spojené, nevím, jestli třeba konkrétně ve škole, ale obecně určitě s používáním těchto elektronických zařízení, připojení na internet, zvláště třeba u starších ročníků, ale i u mladých občas se dojde k tomu, že zkrátka naletí. Mm-hmm. Já myslím, že naletíme úplně všichni, že ty hrozby jsou tak obrovské, jak už s AI, tak s generováním obrázků, textů, řeči, videí, kdy nejsme schopni rozeznat pravdu od lži, jestli někdo něco řekl, realitu poznat, nejsme schopni rozeznat. Takže ta hrozba je obrovská. Já myslím, že v dnešní době děti mají před náma náskok, protože jsou tomu vystavováni od mlada, dokáží poznat, co je fake, co není. Já myslím, že s tím budou mít nebo mají větší problém starší generace. Ale bezpečnost je naprosto zásadní a mělo by se jí věnovat určitě mnohem víc času. Říká Jakub Rakušan, dnešní téma naší epizody byly moderní technologie jako hrozby a také příležitosti. Kubo, děkuji za rozhovor. Děkuji, Lukáši.